Takže by mohli hlavně pomůže na naši po 187,5 kg. Takže 187,5. Poprosím být o strpení, něco máme špatně. Takže pořádku 200 kg Pavlovi Zantonu. Takže Pavlové Zantoní, domácí závodní, Kolbertu Vítkovice, 200 kg v základním pokusu. Takže máme tady první dvoustovku dnes. Takže jsme viděli platný pokus a nyní na všech provažíme 207 kg. 207,5 kg. Byla na Drkuše závodníka ekologické planety Michal Kolářinov. 207,5 kg. Mužka 5,5 kg. Připraveno. Vše je připraveno. A Milan Vego už může nastoupit na základní pokus na hmotnosti 207,5 kg. Připraví se Lacko, Horský a Vize. Odložit. Takže jsme viděli pokus